Dnes vás vítám na výstavě Čas zámořských objevů a dneska si budeme povídat o čínském a činozérním porcelánu. Já jsem si pro tu příležitost udělala zcela nečínskou kávu, nikoli v čaj, do hrnečku, který asi všichni znáte. Je to takzvaný český cibulák. Asi všichni něco takového doma máte, nebo jste měli, pamatujete si ze svého dětství. A možná někteří z nás i vědí, že tento dekor, tento velice hezký a zajímavý dekor, má velice starý a vzdálený původ až v Číně. Na této výstavě právě uvidíte porcelán, který pochází jak z Číny, který byl dovážen, a také porcelán, který se vyráběl v Evropě podle čínských vzorů. Když se vrátím k tomu cibulovému dekoru, ten se začal vyrábět v Evropě v 18. století v Míši. Vychází z čínských dekorů, kdy, jako to třeba můžete zde vidět, je zobrazena skalka, ze které vyrůstá keřík, buď s pivoňkami, nebo také s granátovými jablky. Tady vidíte mísu, která byla vyrobena v Číně a dovezena z Číny. Nicméně takovouto mísu byste na čínském stole, tradičním stole, marně hledali. Je to ukázka výrobku, který byl vyroben v Číně čínskými řemeslníky pro evropský trh. Porcelán se dovážel do Evropy, byla to velice luxusní záležitost, a samozřejmě evropské dílny brzy začaly napodobovat. Ty první výrobky byly skutečně přesné kopie čínského porcelánu. Ovšem záhy začali evropští tvůrci vymýšlet svoje vlastní dekory a vymýšleli je na základě dobových představ o tom, jaká Čína je. V 17. a 18. století Evropané Čínu poměrně dobře znali, hlavně ze zpráv misionářů, a byla to pro ně taková ideální země dokonalého společenského řádu, takže zejména osvícenci, osvícenečtí filozofové v Číně viděli určitý vzor. Máme tady zde také několik ukázek z našich sbírek, ze sbírek Náprstkova muzea, které ukazují, jakým způsobem čínští výrobci porcelánu zpracovávali evropské vlivy. Máme zde například krásnou misku, která je ozdobena jezuitskými symboly. Až si příště budete dělat kávu nebo čaj do hrnečku českého cibuláku, tak si vzpomeňte, že cibulový dekor i porcelán jsou doklady starého a velice, velice rozšířeného skutečně mezinárodního obchodu mezi Evropou a Čínou.